a Vánoce byly krásný. Přišli hudebníci, hráli, jo, hudebníci a v baráku sousedka, jako paní Jarešová Češka, přišla nám říct, co tady děláte o svátcích, taky Rámus, kdo to má poslouchat, jo? A ten Maňkoš, co hrál na housle, starý chlap, jo, taky holohlavý, on říká, paní, pojďte nic ze sebe, pojďte sedněte si, jo? A ona říká, já nejdu, a on hned jí přípitek a hned jí dával štamprdle vypít a ona nechtěla, a ona musela vypít, no. A nejenom slyšíme, jak ona zpívá hajku, háječku, jo? Odadí bez baro i nepozí sako čana. Karačo njaca loluma, samanu šarade del pezdike.